Čau děcka, rok s rokem se sešel a my máme pro tebe připravený třetí ročník našeho UM kempu, juchu! Nacházíme se v Karlově pod Praděnem, v Jeseníkách, v hotelu Kavzík. Kemp se bude konat od 1. do 6. července a teď si to společně pojďme projít. Jdeme na to, těšíme se! Ty schody, nemáte schody. Na spolnou výletu tady, téhle stezce, až nahoru, na Pradě. Super místo pro odpočinek, kde se nachází výřivka, sauna, celkový wellness, prostě paráda. Vy? S výhledem do lesa, les. Tom. Tomáš. Sauna. Magda. Jdeme dál. Sauna. Jsem dojel les do sauny. Tak, tady máme naše útočiště, kde budeme trávit asi většinu času. Dovezeme si sem překážky z naší haly, kde bude airtrack, přiděnka, medny, všechno možná si vzpomenete. Takže máme pláce pro trénink, za námi se nachází les. Bude to tady v letě, bude super, myslím. A právě se nacházíme na workoutovém hřišti, kde si společně spolu zacvičíme, zamakáme, budeme mít velký svaly a vevnitř nás čeká fitko. Dobře, jedeš si, jedeš si. To nečekala. Krásně. Pořádném tréninku, je třeba regenerace a odpočinek. Tome, kde seš? Můžu? Jasně. Děcka, pokoje jsou taky vybavené samostatným záchodem a samostatnou sprchou. Takže tak jo, děcka, při tréninku je potřeba spousta energie, právě se nacházíme v jídelně, kde v ceně máte plnou penzi, slouží to také jako společenská místnost, kde máme projektor, můžeme si pustit nějaký film a určitě je se na co těšit. No, sice jsem si dneska plavky nevzal, ale v letě každé ráno tady pojedeme minimálně 10 bazénů, takže určitě se na to těšte. A víte, co je na tom nejlepší? Že areál nabízí takovéhle atrakce, které my jako parkouristi využijeme. Jako co je tady nevýhoda, člověk si tu fakt nechodí. Děcka, a tak to bude vnitřní bazén, kde se bude moci koupat. V případě hnusného počasí tady máme super tělocvičnu.